Ahoj všichni, já vás vítám u mého nového vlogu a právě jsme na letišti v Brně. Reálně tady jsem byla, když mi bylo tak 5 let, protože vždycky odlítám z Vídně a z Prahy, ale těším se na tento celý týden. Zde Círko. Čau. Jak se těšíš? Hodně. Jo, tak se pojď krásně. Konečně jsme přistáli, já jsem vám vlastně ani neříkala, že jsem včera byla ještě na párty a vrátila jsem se tak třeba ve 4 hodiny ráno, no tak nějak, takže jsem ten celý let prospala a rodiče se mi teďka smějí za mnou a Jirka radši nekomentuje, takže jsem se aspoň prospala, no. Takže kolik je hodin, asi 11 večer, my už jsme dorazili na hotel, je to tady nádherný, ukážu vám zítra ráno, jak to tady všechno vypadá, my se jdeme najíst a zítra se uvidíme. Rodiče odešli do baru, takže vám to můžu natočit teď. Tady jsou vchodové dveře, tady máme takovouhle kuchyňku, takže fajn, cokoliv si tady můžeme udělat. Tady máme takhle krásný stůl, ale počkejte. To nejdůležitější je tady, a to je, nebo nejdůležitější, to je koupelna. Wow, koukejte, jak je nádherná, tady je záchod, klasika, je, že to nemusíš natáčet. A tady je sprcha. A počkej, odtočíme se. A mám se spadla. Takže tady jdete, tady je normálně gauč, tady jsme už jedli, protože je třeba 12 hodin. No a tady, když otevřete, tady tuhle maličkou místnost, tak tady máte postel, televize, klasika, výhled, no a taky super věc je ta, že tady máme balkon, takže když přijdete, tak tady můžete vidět krásný bazén a asi 20 metrů od našeho hotelu pokoje máme pláž, takže to je skvělý. Dobré ráno, my jsme se právě spunili, jdeme na snídani, jdu se vyčistit zuby a jdeme asi k moři. Nastává první problém, to, že nevím, co mám dát na sebe, mám tolik věcí. Okay, ale začneme něčím. Dám si třeba tady tyhle mega ultraletní šaty, i když si musím hlídat, protože aby mě z nich nevylezne, protože ty ramínka jsou docela velký. Jirko, já mám strašný hlad. Já taky. Dala jsem si sangriu, tady Jirka si dala městičku a čujem. Nevím, jestli jde něco vidět, slyšet, každopádně dneska bude takový relax day, my jsme u moře, byli jsme u bazénu, který máme jako hned naproti třeba 5 metrů od našeho pokoje nebo apartmánu, jak to říct. Každopádně já to miluji, tady tento relax, fakt miluji. Hodili jsme si jinačí outfitík, protože jsme byli na tom, byli jsme. A možná bereme GoPro a něco zkusíme natočit, co jo. Myslíš? Jo. Budem něco natáčet jako? Jo. Jsem na to zvědavá, máme úplně to nejnovější, tak jo. Jsem zvědavá. Takže klasika, já jsem se celá spálila, přišla jsem od moře, byli jsme tam fakt celý den. Vlastně dneska jenom jíme, spíme. A to je vlastně všechno. No a teď se jdu namazat, protože nechci být, jak se to dělá, kurně. Protože nechci být znova spálená. Jsem mega červená, takže jsem si udělala jenom trošičku obočko, nějakou prstěnku a to je všechno řasy. A jdeme do města. Jirka nadšená z toho, že mě pořád musí fotit, ale my se vždycky zastavujeme u těchto nádherných kytiček, dívejte. A fotíme fotky na Instagram. Jinak koukněte, jak jsem lehce spálená a ty brýle tady. Krása, jinak můj outfitík hodnotím jedničku. Jirko, co tvůj outfit? No, dobrý, co? Dobrý kloučák. Klasika, jdeme kupovat magnetky a myslím si, že tady tyhle jsou nádherné, takže vezmeme 2. Pro nás a pro babičku. Akutně potřebuji nějaké tady tyhle náramečky a miluju mušličky, takže volím tady tyto. Šopujem, darec. Co máš, Jirko, ukáž. Co jsi zdal? Dobré ráno, dneska máme v plánu jít na takový menší výlet, ale až po obědě se budeme opalovat a zítra půjdu za mou kamarádkou, takže na to se mega těším. Jsme na pláži, dneska je fakt extrémně teplo. Koukejte za mnou, žádný vlny, což znamená, že se potápím, beru GoPro, včera jsem ho teda nevzala, jak jsem slibovala. A už jsem jako třeba, počkejte, já vám ukážu, jakou mušli jsem našla.
tady tuhle extrémně velikánskou, takže jdeme se podívat, jestli tam něco nebude, protože já absolutně potápění extrémně miluji. Vyrážíme s bráchem a jedeme na výlet. Víte, co miluji v zahraničí? Tak všude mají prostě klimu v autobusech a to je úplně nejlepší. Sice tady už covid je v pohodě, ale roušky se tady zachovaly, takže budeme muset mít po celou dobu cesty. Každopádně teďka jedeme do Alcudy, nevím, jak to skloňovat. A je to takové historické městečko, krásné a je to celkem 40-35 minut busem, takže jsem si řekla, proč ne, proč se tam nepodívat. Jsme zde v Alcudy, bylo to dřívější hlavní město, pokud jsem se správně dočetla. Má nádherný středověký hradby, které můžete vidět za mnou a já tady tohle přesně tady toto zbožňu, takže se jdeme podívat, jdeme objevovat a možná si i dáme něco dobrého, pokud uvidíme, že Jiře? A ještě vlastně natáčíme Halls About You, tady můžete vidět můj outfitík, tohle je strašně nádherný, takže to úplně náramně hodí. Rozhodli jsme se zastavit ještě poblíž u přístavu a jdete na tady tuhle nádhernou pláž, ta je fakt jakože extrémně dokonalá a já nemám plavky na svoje a nevím, co mám udělat. Už jsme to vymysleli, Jirka mě tady takhle bude držet ručník a já se nějak snad převleču. Ale musíš mě jako tak, počkej. Jakože reálně teďka paří mega sluníčko, ale my už půjdeme na hotel, potřebuji nějaký videa se stříhat. A hlavně my jsme se dozvěděli, že tady mají pokem a otvírá je až 7 a je asi 6 hodin. Takže very nice. Koukejte, my jsme byli na večeři, měli jsme i sushi a koukejte na můj outfitík, to je úplně hustý. Teďka máme celý bazén pro sebe a fotíme tady fotky. Aj chudák Jirka, děkuji moc. Dobré ráno, my už jsme byli na pláži, vlastně celý dopoledne, teďka už jsme byli na obědě, tady Jirka se převlíká do plavek, ale dneska mě čeká fakt úplně skvělý den, protože jedu za mojí kamarádkou Lucy, která bydlí vlastně v Palmě, v hlavním městě, takže se na to moc těším, hlavně, že ji zase po dlouhé době uvidím. Akorát teďka mi volala, že jsme se trošičku nenašli, každopádně já zůstala na svém místě, protože bych se ještě ztratila. Nestihla jsem se nalíčit, akorát to opálení mě vždycky tak jako zachraňuje, protože prostě, když jsem opálená, tak se až tolik nestydím nenosit make-up. Jdeme na jednu z nejlepších zmrzlin tady na Malorce. Lucy říkala, že dostala v nějakém roce 2018 nějaké ocenění, takže jdeme zkusit. Výborná. Konečně jsme opět spolu a možná... My jsme se viděli asi tak nějak v Česku, ale celkově, kdybychom měli říct, jak dlouho jsme se neviděli, tak se nás radši ani neptejte. A určitě jsem dám nějaký prostřih z dnešního nějakého videa, ať vám připomenem, jak jsme vypadali jako malí. Oni je, prosím. A teraz se jíba tak přicházíme, ukazujeme jako ano. Resident. Jak to tady vypadá a ani jsem říkala jsem vám, že tady Lucy bydlí, ale určitě jsem vám to někde pokud ne, tak Lucy tady bydlí a zná to tady hodně, takže jsem ráda, že mi to tady může ukázat. No a vy víte, jak miluji strašně poke a právě, že tam, kde bydlím, tak nikde jako poblíž poke není a já jsem trošku tušila, že Lucy bude mít ráda poke, takže dívejte, kde stojíme, jdeme na poke, já jsem strašně, strašně ráda, protože mám mega hlad, já mám vždycky hlad. Zakřikla jsem to, mají zavřeno, takže jdeme hledat jinak. Úspěšně jsme dorazili na cílovou destinaci, jdeme papat, mají si otevřeno, takže jdeme si něco vybrat, protože jsem mega hladová. To nevím úplně, jako to funguje. Mm-hmm. Společný
čas už se krátí. Kdy mi to jede za 5 minut? Jde mi to za 5 minut a takže asi stíháme v pohodě. To tady je nádherně a Ilusi se mi říká, že mě se líbí, jak tady všude jsou stromy, palmy. A to jste ve městě, víš, že je to fakt zelený tady a je to fajn. A dneska není až tak velký bařák, nebo hlavně je pod mrakem, takže je to celkem v pohodě a jdeme na busík. Už jsem u mého busu, loučím se z Lucy a zas doufám, že ne za rok. Zas někdy. Koukejte, kdo mě šel naproti na zastávku, ty už to tady úplně znáš, Jirko, se nezdáš. Já jsem zpátky, převlíkla jsem se, trošku jsem se namalovala a teď jdeme do takové restaurace lomeno bar. Řekni nám, co jsi objednal. Nic. Objednal si koktejl, vydám alkohol. Jirka za kamerou best. Máme tu opět další den, my jsme s Jirkem akorát něco natáčeli do jedné mé spolupráce, protože prostě musím tady i něco tvořit, když jsem na dovolené. Jsem si dala tyhle krásný náušničky, ale stejně se zdám, protože jdeme zase na pláž. A ještě jsem si koupila tady tyhle mušličky včera, ty jsou taky nádherný. A vlastně ještě tady tyhle mušličky. Nevím, jak musíte to vidět, ale jsou strašně cute, takže ty si dám hned na sebe. Nevím vlastně, kdy jsem dnešek skončila, každopádně jdeme fotit fotky, protože západ slunce. Asi půl hodiny jsem si dělala make-up, takže jestli se mi smaže, tak nevím, co budu dělat, Jirko. Doufám, že mi vyfotíš pěkný fotky, Jirko. Možná, jo. Takže možná teďka budu černá, každopádně my jsme vyfotili nějaké fotky s Jirkem, a když něco natáčela, takže tady vám dám nějaký prostřík, kde vlastně spolupracují, Jirka se ještě koupe a já se půjdu znovu vyspěchovat. Ahoj všichni, já jsem včerejšek vůbec ani nevlogovala, protože jsem si říkala, hele, budeme odpočívat, ale bylo to mega fajn, fakt jsem nebrala tolik síl, strašně moc jsem si odpočnula, protože jsme vlastně hned potom, co skončila škola, což je úplně mega skvělý a budou mě čekat ještě hodně velký věci, ale tyhle prázdniny, takže na to se mega těším. Jsem na to tak zvědavá a těším se, až vás zase vezmu s sebou. Doufám, že vás to bude také bavit a že se uvidíme u dalšího videa. Takže děkuji, že jste tento vlog dokoukali do konce a budu se zase těšit příště. Ahoj!